Koukej, Hanko, tak vždycky ráno tady šlapu na kole, jo. A jedu, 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 ráno jedu k jezeru, paparáda. Někdy poslouchám taky Beatles, hudbu a muziku tvých dědečků, da, da, da. One day you'll find I am the one, I am the fun, and I will follow the sun. Follow the sun. Tak si říkám, kdy už tady šlapat budeš na kole. A vedle mě na tatíka svýho smát se budeš, jo. K jezeru pojedem. Malinové jogurt si dáme. A odpoledne na farmu si zajedem a koníčky hezky podrbáme. A večer na terasu si sednem. Budem koukat na západ. Slunce, jo, da di du di da da, la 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 la. A to všechno vlastně nic nestojí, lidi vyblázniví, proč tolik hrabete, snažíte, ba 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 ba, a děcka, lásku vlastně nedáte, a když čas pro ně, aha, málo kdy máte, papa. One day, I must go, la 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 la, must go, I must go. I know I lose a friend, in the end you will know. Jo, jednoho dne, you will know, jednoho dne, one day, you'll find. A that I am the one! Tvůj tatík, jo, který follow the sun, jo, který jde za sluncem a za vrbama a za těma krásnýma přírodníma krásama, formama, protože to byli oni, Juhanko, který mě z bláznění učení pracovního šílení vléčili. A já potom cestoval, smál se, plaval a běhal, až našel jsem tajemství života, krásy a radosti. Jo, a pak přišla si ty, protože padadadada, tvoje maminka, jo, potkal jsem na hradu kosti, jo, tak ta taky věřila na takovýhle tajemství života v krásu živlů, jo. Tak jo. La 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 la. Už jsme tady u jezera. Tady je to rákosí, jo, co znáš? Nikdo ho nepokosí. Da, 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 da. Tam mám domeček, pohádkový perníkový paláceček, jo. Na, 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 na. Tak, tak, no. Jestli ti zase ozbuch.